pro děti zhruba od 4 let existuje sračka, která už nemá vlastní pásy, poutá se klasickým pásem automobilu. Jsou dvě možnosti, buď jenom podsedák, nebo sračka, která má i zádovou část. V každém případě i z hlediska boční ochrany, i z hlediska čelního nárazu je mnohem bezpečnější sračka, včetně zádové části. Poutá se velmi jednoduše, dítě už si většinou umí samo sednout. Pásy vždy vedeme pod těmito područkami. A to jak ten pás spodní, který teď utáhneme, tak i ten pás horní. A potom nahoře protáhneme okem, které stabilizuje pás vůči krku, napolohujeme. Znova zkontrolujeme utažení pásu a dítě může vyrazit. Důležité, aby nebyly žádné ostré předměty pod pásy, nějaké hračky, kamínky, a aby ten pás skutečně vedl vždy pod těmi opěrkami, které zajistí, že pásy jdou přes pánevní kosti, nikoli přes bříško, a ten horní pás tím, že jde takto, tak nepůjde kolem krku, ale půjde zase správně přes rameno.